Čau, já jsem Seneček 11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 15. V minulém díle jste viděli. V nějakém díle bych určitě rád zkusil nacházet mince, takže stačí nám 5 mincí, to si myslím, že by se mohli v pohodě najít a pak už nám to právě bude ukazovat na mapě, takže pak už ty další mince nebude problém najít. Tady jsou tedy nějaký domy taky, ale my se podíváme tady na ten dům. Protože tam určitě už něco bude. Tam prostě musí. Ale já si myslím, že tady u toho skleníku by mohlo určitě něco být, protože tady je docela jakoby dost zákoutí. Než to dořeknu, tak už najde minci. Bude strašně moc míst, kde by se hodila mince. Protože tady je poměrně i docela detail. A! Ano! Je to tam, opravdu se nám to zobrazilo. Na mapě. Tak to je dost v pohodě teďkon teda hledání těch mincí. To si myslím, že by se mohli najít, protože opravdu ty bonusy za to si myslím, že budou stát. Možná nějaký achievement za to bude, protože achievementy, já vím, že achievementy jsou takový jakože v podstatě k ničemu, ale prostě achievementy jsou, mě vždycky bavilo jako získat achievementy prostě v různých hrách, klidně v GTAčku, klidně, já nevím v čem, prostě v různých hrách mě bavilo vždycky získávat achievementy, jenom z toho dobrýho pocitu prostě, že máte achievement. V podstatě vám to nic nedá, pokud to není něco, že vám to dá třeba nějaký body v nějakých hrách, nebo v GTAčku vám to třeba dá XP a tak, ale jako v dost hrách to vám to třeba nic sice nedá, myslím, že na Steamu achievementy vám to taky nic nedají, ale prostě je to fajn. Ano, je to fajn. A, dobrý. Tak se zase přenesem. Čekej, ale docela teda nahusto. Tady jsou ty mince. Tak aspoň uvidíme třeba, že jsme nějaký přehlídli na místech, kde jsme byli. A kde úplně byli skrytý. A jako na jednu stranu, já si myslím, že asi ve výsledku spíš dobře, že to udělali, že tady zobrazili ty mince, protože upřímně, kdo z vás hledal 100 mincí bez nějaký mapy, kterou by si našel? Jako, myslím si, že 10 mincí najde každý, my jsme je taky teďko našli. A netrvalo to ani nějak moc dlouho. A prostě takhle teďko, když se vám ten zbytek zobrazí, tak to víc někdo bude dál hledat ty mince. Většina lidí jinak potom asi ty mince, ono jsou i v lese různě umístěný, koukám, umístěný ty mince tadyhle, což to je jako, počkej, jestli to má být los, tak to je dobrý teda, sice to tady není nikde, ale to je detail. Počkej, takže, jo počkej, až teďkon, já nad tím teďkon tak uvažuju, a teď mi to docela, začíná dávat smysl. Tahle ta mapa je asi někde ve Skandinávii. Já myslím, že jo, začíná to dávat smysl. I jenom když si vezmete ten název Bjornholm, nebo jak se to jmenuje, tak to zní opravdu. Počkej. Neříkej, že to je na stromě ta mince. To mi neříkej. Jestli je fakt na stromě, tak je to hustý. Já si myslím, že to bude na stromě na nějaký větvi. Si fakt myslím, že jo, tak to pokácíme. Sice ho hned neodvezem, ale třeba jednou jo. Tak jo, tak uděláme to profesionálně. Úplně profesionálně, mega. Srazíme to pick-upem. A je tentokrát, aha, on spadne sám, tak jo, spadne nám na pick-up, taky dobrý. Kde je ta mince? Kde seš mince? Je, ona spadla na zem asi. Tak jo, už jí máme, opravdu byla na stromě. Tak to bylo fakt hustý. Tak ono jsou asi různě na stromech. Vemte si. Jak byste bez mapy týhletý, jako bez toho, že by vám to zobrazilo se na té mapě, jak byste na stromech hledali mince? Jako jo, šlo by určitě ty mince třeba hledat jako, nebo prostě byste třeba káceli stromy, tak určitě by se vám to nějak povedlo nějaký mince najít, ale byste pomalu museli vykácet opravdu celý les, koukám, že tady bude muset pokácet další strom, teď nevím, který z nich to bude, ale asi tenhle. No jakože, škoda stromu možná, ale tak jako určitě časem si myslím, že ty stromy můžeme vzít. Teďkon ty stromy, ale nebudeme se o ně starat, protože jsme se při něm odřel starali hodně dílů. Takže budeme spíš, ale tady už je mince. Předpokládám, že tam nebyla předtím, nám to spadlo na pick-up. To je velmi super. Dobré, tady to projedem nějak, ten pick-up se tam nějak, teda pick-up, ten strom se tam nějak dokutálí. Další minci, tu bychom nemuseli mít na stromě, ale zdá se, že je zase na stromě, tak dobře. Tak dobře.
tu asi jako bez toho nijak nenajdem. To asi... To bychom museli fakt si sem vzít nějaký stroj, který je vysoký a kterým jsme se dostali nahoru, ale jako lézt po tom stromě ani nejde tady pořádně, myslím, že. Možná po listnatém by nějak šlo, ale... Počkej, kde máme tu minci? Nám to mohlo spadnout na pick-up, no to už jedno. To bylo zajímavý, mě by zajímalo, jestli by to šlo, nebo jestli by to propadlo skrz, ale docela bych si vsadil i na to, že by to propadlo skrz a že bychom to potom hledali pod tím pick-upem. Cože? Hej, tak to se mi teda fakt ještě nestalo tady ve Farming Simulatoru. To jsem ani netušil, že to jde. Že jde prostě něco otočit na střechu, to jsem fakt netušil teda. Tak to si vyfotíme. Protože ono, print screenem si můžete fotit jakoby normálně fotku, která se vám uloží do dokumentu. A nemusíte to potom ukládat do malování nebo tak, ale prostě ve Farming Simulatoru se print screenem se jmenuje normálně obrazovka jakoby. Když máte prostě v některých hrách třeba F1 nebo F2, že si vyfotíte a pak se vám to dá nějaký složky, tak ve Farming Simulatoru to máte taky, ale máte to print screenem normálně, že se vám to hned uloží, nemusíte si to potom nějakým programem dalším tam vložit do něj a uložit. To jde zase na dalším stromě, vážně, no tak jo no. Bude muset bohužel obnovit potom ten pick-up, ale možná se nám obnoví i sám. Jako až by se vypínala hra, ale stejně si ho asi obnovíme sami. Aspoň, že se nemusí nic platit za to. Jsme neviděli zatím celou... A, tadyhle spadla. Já doufám, že opravdu spadla tím, že jsme to pokáceli ten strom, ale já si myslím, že jo. Schválně u nějakýho, tady je těch mincí, ale je opravdu hodně, když se na to tak podíváte. Tak to je opravdu dost těch mincí. I tady v okolí, kde jsme různě byli, tak tady prostě těch mincí, ale ono jich je poměrně dost na těch stromech, no. Jako poměrně opravdu hodně dost. To bude zase na stromech, ne? Jedna je tady. A druhá... To byste vůbec nečekali, ne? Počkej. Tak to je asi tady. Na tom stromě zase. Ne! Není. Tentokrát ne, tentokrát byla dole na zemi. Tady je to hodně nahusto opravdu, no. Tady je to opravdu hodně nahusto. Tak tady buď bude zase na stromě, ale myslím si, že tady už asi spíš ne, nebo jo? Tak tady zrovna asi jo, není to vidět, mě by zajímalo, jak to vypadá na tom stromě, prostě ta mince. To teď, který z nich to je, ale no, to je docela problém, já si myslím, že spíš to bude asi tenhle, vsázím na tenhle. OK, tak možná, že jsme ani předtím nemuseli být velkáce ty stromy, ale já si myslím, že museli. A nebo leda, že jsme to nějak zajímavě, záhadně se sbírali. Aha. Tak možná jsme je vůbec nemuseli kácet ty stromy. No uvidíme, možná, že to se udoboleželo na zemi, jenom jsme to neviděli. A ono to tak jenom působilo, jakože to je na stromě, tak už jsem to dál nehledal a prostě jsem pokácel strom a pak jsme to už viděli. Tady normálně. Tak jo no. Tak tadyhle už máme poměrně dost. A až budeme mít potom, jako naplněný snad z těch 250 nebo kolika litrů těch sil, kdyby jsme je měli potom naplněný takhle, no tak jako to jako by nebylo vůbec na škodu, protože to by se prodalo asi za opravdu hodně, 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 to aby jsme si pak koupili kamion s návěsem, protože jako s návěsem, do kterého budeme moct potom to naložit, protože to bychom jinak vyváželi strašně dlouho, ale opravdu strašně dlouho. Si vemte 250 tisíc nebo kolik, myslím, že to je udávaný v litrech tam, pokud se nepletu. No tak 250 tisíc litrů, no jako... O, něco lesklého, trofej! O, to je prostě jako achievement, no. To máte to samý, akorát se to tady v té české verzi asi jmenuje trošku jinak. Wow, co to bylo? Počkej, tady jsme přesně šli, tady, kde je tady ta mince teda? Ona bude asi na střeše teda ne! Kolem tohohle baráku jsme šli předtím a hledali jsme minci. A ona byla tadyhle přesně, no. Takže jako aspoň vidíme, jak se stačí kouknout trošku vedle. Možná je možný, že to někdo z vás i viděl třeba. Jsem se musel napít. Je možný, že to někdo z vás třeba i viděl v tom videu jako, ale já jsem si toho prostě nevšiml. Ale myslím si, že jsme možná ani v tom konkrétním místě se na to ani nedívali, jako na to konkrétní místo, takže myslím si, že to asi ani nikdo z vás neviděl. Ale takhle fakt jako s tou mapou je to naprostá pohodička. A je to úplně bez problémů. Tady jsme taky v okolí šli, ne? Nebo ne? Počkej, tohle je... Já teď nevím, jestli to je tam ta bouda, u který jsme... Ne, to je trošku jiná bouda. Tam ty, co jsme byli, tak tam nebyla tato vlečka, myslím, že. Tady je to tak poměrně nahusto, že je skoro lepší. Teď jsme se portli teda, protože jsem ho viděl, že je to blízko něj. Počkej. Neříkej, že to je úplně tak blízko něj. Tadyhle kousek od něj úplně mince, ne? Jsme kolem toho už byli, nebo blízko toho jsme byli úplně jak dlouho.
Dokonce i tam dole jsou dvě mince, tam jsme byli, že jo? Pokud to je teda, ne, kecám. Ne, jo, byli, nebyli. Ne, nebyli, dole tady jsme nebyli teďkon. Jestli jsme tam vůbec někdy byli. To je nádraží. Počkej. Já docela zírám, co tady je za místa, protože opravdu ty mince jsou dobrý, že vás provedou tadyhle tím městem. Nebo tou mapou celkově, protože jdete potom na místa, kde jste vůbec nebyli třeba. Že my jsme neměli důvod moc jet sem třeba, že jo? A tady je prostě nějaký nádraží. Doufám, že tady nebude nic nějak složitě na střeše, že bychom kvůli tomu museli prostě úplně... Teď se obávám, že to bude někde na střeše. Jo, ono se tam možná bude dát dostat. Asi ne, co? Asi ne, no. Ne, to nebude na střeše, to nebude... No, tady je to v pohodě, já už jsem se bál zase, že to je na střeše. Víš, to pořád vymýšlel nějak složitě a ono je to vždycky úplně tam jenom tak nějak zastrčený v rohu. Tady je vlak. Tady se podívám na informace, co? Já předpokládám, že se tady normálně prodává, asi. No, a to je úplně normální, že tady můžete prodávat třeba obilí nebo tak. A můžete ten vlak odeslat. Já zkusím jen tak odeslat, třeba nám to přidá peníze, třeba už tam je od začátku plnej. Jen tak. Pro zajímavost. Naskočíme na vlak, ne? Tak ne. Já chci na vlak. Puste mě tam. Ale to jsem ani nevěděl, že tady je tenhle ten vlak. Možná, že tady se bude, vzhledem k tomu, že tam je symbol řepy. Nakreslený, tak možná, že kdyby jsme pěstovali řepu, tak by se tady výhodně prodala. I když my jsme měli nějakou řepu od začátku. A prodávali jsme ji někde jinde určitě. Protože se to vyplatilo víc, tak prostě je to jedna z variant a třeba když budou nějakou výhodnou akci, tak se to vyplatí, ale jinak jako v podstatě jsme vyváželi jenom do toho města tam a do té sípky, co jí máme blízko naší farmy. To jsou asi jediný dvě místa snad, kam jsme vyváželi, protože se nejvíc vyplatili, ale jinam jsme snad ani nevyváželi, ne? Protože prostě se to nevyplatilo tolik. Tak proč bychom to, že vyváželi někam jinam? Na střeše? A, no možná to bylo spíš pod střechou. Tak já se přenesu na nějaký teďko místo. Třeba tadyhle, to mě zajímá úplně. To bude asi někde v rohu tom toho. Pod tou střechou tadyhle. Ne, to bude asi za spíš. Vypadá to, že za asi. Schválně. Ano. Jo, až tady jo. Kde to zase je? Zase mě napadá, že na střeše, ale to jsou... Ta blbost to nebude na střeše. Nebo jo, že by to výjimečně opravdu dali na střechu, že by to byla jedna z takových komplikovanějších mincí. Ale my tam, jo, my tam schodíme, teda skočíme i bez toho, počkej. Bez toho, abychom si sem třeba přivážili nějaký auto. Počkej, tak to není na střeše teda. Zkusíme podle tý... Teďkon by to mělo být někde pod náma teda. A tam jak se... Tady, aha. Pořád vymýšlím nějaký jako složitosti, že to je nějak na střeše, nějakýho baráku a takovýhle a ono to tak vůbec není. Ono to je úplně na jednodušším místě. Hej, tady je těch mincí tolik? Tak odpojíme tuhle vlečku. Já nikdy nevím, jestli je výhodnější pěšky nebo tady je třeba traktorem pro ty mince, protože ono... Je máte dost poměrně blízko sebe, takže možná je někdy lepší takhle, když to máte fakt hustě u sebe, jít pěšky opravdu. No nic, aspoň tak pokocháte krajinou. Tak tohle už ale bude na střeši určitě. Ne, to bude vevnitř asi, že jo. No já jsem takováhle skrytá mince, tak to byla dobře skrytá tato. To bylo dobrý místo pro tu minci. Kolikže už tam bylo, že jich máme 38, myslím, že nějakých 38 asi. Myslím, že jo. Tak tadyhle, jo, tak to mě opravdu zajímá. Myslím si, že ten výsledek se za to bude opravdu hodit. Že se nám to opravdu potom vyplatí. Tadyhle je ještě v okolí docela dost, je docela poměrně hodně dost. Schválně se podíváme na celou tu mapu. Wow, tohle všechno musíme pozbírat ještě. Ale to už není až tolik zase jako. Uvidíme, jak nám to půjde. Každopádně to jsem chtěl, abychom někdy určitě udělali tohleto, tak budeme sbírat dál. Ej, OK. Tadyhle u té zatáčky. Nebo spíš za tím barákem. Říkám, je to dobrý opravdu na seznámení se s mapou. Klidně na začátku si můžete říct, že na seznámení třeba s tou mapou, že budete hledat mince. A tím opravdu se s tou mapou docela dobře seznámíte, projdete si různý místa, kde byste třeba ani jen tak moc neměli důvod jet, protože je tam sice třeba nějaký místo, kde se dá něco prodávat, ale proč byste tam jeli, když to prostě je za víc, že jo? Někde jinde. Tak proč byste tam jeli, že jo? Tak schválně. Tadyhle... To je zase podobně... A, tady to je úplně zastrčený takhle.
Tady už je to trošku dál od sebe, ale pořád se mi nechce brát traktor a pořád nastupovat, vystupovat, tam startovat a já nevím co všechno, pak zase prostě vystupovat a já nevím co všechno. Teď jsme to nějak... Jo, tadyhle. Potvora se tam schovala. Ono možná jsme i třeba měli někdy tu minci ve stínu a proto, jak jsme tam předtím káceli ty stromy, tak možná jsme měli nějakou minci ve stínu a třeba jsme chtěli... jak jsme potom káceli ty stromy, tak tím, že jsme ho pokáceli, tak už tam nebyla ta mince ve stínu, tak díky tomu jsme ji třeba viděli. A nebo jen tak spíš si myslím, že jsem to nějak neřešil, protože jsem si říkal, ha, to bude určitě na stromě, tak jsem ho pokácel a pak až jsem to se teprve pořádně rozhlížel a nerozhlížel jsem se pořádně předtím. Tak, tadyhle je to dobrý, no jako docela poměrně dostkrát je to u různých domů, ale zase na druhou stranu i tak je jich poměrně dost, třeba klidně někde v lese, uprostřed lesa prostě. To jako byste ti hledali hodně těžko, protože vemte si jako procházet takhle les a hledat tam minci, to jako... Jo, to je hodně asi na dlouho. A takhle to máme prostě za chvilinku sebraný všechny mince, protože víme přesně kam jít. Třeba jako nevíme úplně konkrétně na tom místě, protože přece jenom není to jakoby úplně přesně, že si tam namíříte to. A i to zase budeme v tom městě, tak i v tom městě byly ještě mince a my jsme je přehlídli. Tak to mě opravdu zajímá, kde budou tady v tom městě, jestli to bude úplně přesně vedle nějakého místa, kde jsme byli. Prostě pohoda, přeskočíme pick-up, ne. Žádný problém. Tak nevím, jestli jsme se dívali přesně u tohle baráku. Tak teď jsem ji ani neviděl, to bylo asi nějak u toho stolu nebo tak. Tam je ještě u silnice nějaká mince. Počkej, to je u tohohle toho... Jo jasný, to je tadyhle u tohohle toho mostu. Tak tady to bude asi někde jen tak pod stromem si myslím, no. Vypadá to tak, tady asi nebude nějaký jako další... speciální... Jo. 46. Teď já uvažuji, jestli to zase na druhou stranu není... Ne, to ne... No, jako vypadá to jak německý patníky, ale já myslím, že to vypadá zároveň... Teď si nejsem jistý, jestli totiž... V nějakém severském státě nevypadají ty patníky stejně jak v Německu. Ale teď nevím, ve kterém státě to bylo. To jako víme z Eurotrucku teoreticky, ale já se to úplně nepamatuju teďkon. Takže asi tak, no. No, každopádně. Ale slyšíme vodu. O. To jsou ty vodopády, no jo. No jo, no jo. Říkám, turistický výlet, tady si to projdeme úplně ze všech stran, třeba z tohohle místa. Jako různý, třeba máme různé cesty, po kterých jsme už jeli a třeba i nějak trefíme. To nějaký velký ta... ta mince byla nějaká obzvlášť velká, mi přišlo. Teď jsou vždycky žebříky, ale nedají se nijak využít. Každopádně jsem chtěl říct, že tam jsou třeba různé cesty, po kterých jsme už šli a už se tam třeba aspoň trochu nějak vyznáme. Ale pak jsou různé možnosti projít prostě klidně od někud někam a nikdy jsme tak nešli, takže úplně potom se člověk kouká. Je, no jo, tady tohle, to jde vlastně projít takhle a ono to je hned vedle sebe, tyhle ty dvě místa a takovýhle. To je úplně nejlepší vždycky. Pak se vám propojí úplně lokace. Pak si tam hned mnohem víc vyznáte. Takže tam je takový seznámení s mapou. Nevím třeba, jestli mince jsou i na té druhé americké mapě, co tady je. Tady vzána teda, myslím, že z nějaký ty, teď nevím, jestli titanový nebo platinový, myslím, že to je titanová verze 2013. Oh, to bude asi tadyhle. Tadyhle. To vypadalo dost podobně jako na jednom místě, co jsme se dívali. O což je za 50 bude achievement, určitě musí. Vypadalo to, jak jsme se tam dívali dost jako na jednom místě, kde jsme byli. Tak tohle by byla sebevražda jistá. No, úplně jistá možná ne, ale... Ve vodě, kdyby byla nějaká mince. Si přeplavem v pohodě, bez problému. O, no jasný. Mince na ulici. Trofej. Tak to je fajn. Tadyhle jsou dvě vedle sebe. Ty mince. Tak to mě zajímá, možná jedna bude dole, druhá nahoře. Ale zase, že by byla ve vodě, to mi přijde divný. No to asi, počkej, tam jsem něco, ne, to jsem jen tak zahlídl rožkem oka nějakou kravinu. To byla nějaká jenom kus textury, která byla nažloutlá trošku. Ta asi jak tam byl ten mech. Jo, tady takový dělíky nějaký. Tak schválně, tadyhle. A tady jedna mince, OK. A ta druhá. Ta by mohla být tadyhle. To bude asi vejš ještě tadyhle s tím svahem. Teoreticky. Nejlíp by se to, mám takový nápad. Počkej, nejlíp by se to asi dělalo, ale buď pokud máte dvě LCDčka, nebo pokud máte třeba mobil, nebo tablet, tak si klidně můžete zapnout tadyhle to video,
třeba na mobil nebo na tablet nebo na druhý LCDčko nebo na notebook, prostě co máte k dispozici. A u toho si můžete zapnout Farming Simulator a můžete to sbírat se mnou společně. Můžeme to takhle společně sbírat. To si myslím, že je dobrý nápad, protože sice vy to vidíte potom taky na té mapě, že jo, ty mince, ale tak aspoň to budete takhle, budeme to takhle společně jakoby na těch určitých místech sbírat. Nebo třeba jste někdy nenašli přesně nějakou minci, jako mi třeba právě teďkon. Ale ne, zvládli jsme to dobře. Že třeba je tady nějaká mince, to nevíme ještě, ale třeba tady bude nějaká mince, která bude tak skrytá, že i když vidíte její pozici na mapě, tak prostě ji nenajdete. Že třeba bude někde na střeše úplně zakrytá za něčím, že to prostě třeba nenajdete, tak pomocí tohoto videa ji potom můžete najít. A nebo když třeba nemáte ještě ani těch 10, tak vám to samozřejmě hodně pomůže. Když nemáte, protože pak je nemáte ještě ani zobrazení na mapě, že jo, ty mince. Hej, tam byla mince. Dobrý, dobrý, v pohodě, vzali jsme ji. Ani jsme si nemuseli přijet žádným autem. Tak tady je mince a myslím si, že pak asi žádnou další minci jakoby neuvidíme hned, takže se přesuneme do nějakého, tam je až dál. Tak tuhle ještě se vedeme pěšky, ale jinak se přesuneme na nějaký jiný místo pomocí rychlého nastoupení do nějakého vozidla. Tak tadyhle to bude asi na těch schodech nahoru. Jo, přesně tak, jsem si myslel, že to tak bude. Tak, tam je poměrně blízko, ale to se mi nechce jezdit. Tak jo, tadyhle tím traktorem popojedem. Asi jo, popojedem s tímhletím traktorem. Tadyhle k týmenci, my bychom si měli obnovit vlastně ten pick-up, co? To by nebylo na škodu. A možná bychom si někdy mohli taky na farmě pořádně uklidit, protože jsme tam teďka to máme celkem poházený. Ale jak to nevadí. Jo, super, opřeli jsme to tam teda dobře. Ale v pohodě. Bude se přesouvat mezi různýma strojema, co tam uvidíme. Já myslím, že, počkej. No tak třeba tamhle. Tamhle máme ještě jednu minci, tak ji vezmeme. A připravit závaží, jo, my máme závaží tam, tyho závaží jsme u toho novýho ani nepoužívali, ale já si myslím, že u těch nových traktorů už to není ani tolik potřeba. Protože pak už máte dost často třeba některý ty jakože kultivátory a tak, že mají třeba dejme tomu dvě nápravy a už to není, že by se to tak převáželo, protože už že jo, na sobě nesou tu váhu ty nápravy, takže už je to pak v pohodě, už to nepotřebujete tolik třeba nějakou tadyhle, počkej, jo, vzali jsme to. Že už nepotřebujete žádný závaží. Tak asi vezmeme teda, já nechci tam jít, ale to nebude možná tak dlouho trvat, než tam dojdem. No teoreticky bychom se mohli tam rychleji přesunout. Tadyhle ten tyjo. Jo, my to máme úplně přesně u tohle, tak dobrý, tak ještě jsme tam, myslím, že to je ona ta mince, ale myslím, že jo. Tak jsme nemuseli zbytečně chodit. Tak to bude asi pod tou střechou tady nějak, ne? Možná na druhé straně je podobná střecha. Myslím, že jo. Jo, přesně tak, je to tak. Počkej, jsme to nevzali. Dobrý, už jí máme. 58 mincí, tak to už se blíží, že budeme mít 100 mincí, jo. Ty jako v žádném předchozím Farming Simulatoru. To ještě ne, jsem ještě myslím, že neměl nazbíraný všechno. My jsme se o to pokoušeli sice v předchozím Farming Simulatoru. Proč tady po střechá zase to nebude na střeše tady, předpokládám. Zatím to nebylo na žádný střeše asi ještě, tak jako proč by to najednou mělo být na střeše. Tak kde máme tadyhle? Jo, tady je skrytá takováhle mince. Ještě se nám, nebo ještě jsme ani v 2013, já jsem zatím v žádném Farming Simulatoru prostě celkově neměl žádný z těchto sběratelských předmětů, jakože úplně všechny. Třeba dost velkou část, ve 2013 si myslím, že jsme jich měli docela dost, to jsme si našli mapu i přímo právě, ale hledali jsme to podle toho, a tam byly podkovy, tak ty jsme hledali, a tam za to myslím, že bylo snad milion, myslím, že tam byly eura, tak milion euro, ale tam jsme právě nenašli všechny. Takže jsme ten milion neměli, že jo? Jo, tam to bylo celkově s financema trošku náročnější. No a tím pádem jako tadyhle je to dost usnadňující, že se vám to zobrazuje přímo na mapě, protože ono tam jsme k tomu neměli k dispozici prostě úplně nejlepší mapu a tam to museli jsme tam to nějak složitě dohledávat, protože to tam myslím, že některé věci nebyly vyznačené na té mapě, takže to bylo takový složitý to na té mapě nacházet, ale když to máte přímo na herní mapě, tak to máte v pohodě, navíc to můžete klidně ještě zvětšit tu mapu a víte přesně kam přesně máme jít, třeba nebo tak. Pak si určitě obnovíme ten pick-up a budeme hledat dál nějaký ty mince. Možná, že některým z vás bude třeba vadit, že hledáme teďkon mince, že nefarmaříme nebo tak, ale tak já jsem si říkal, že ať taky najdeme ty mince, že to bude takový fajn. Jen tak prostě se projít takhle po té přírodě, já si myslím, že to bude fajn, takový pohodový. A pak určitě budeme zase farmařit. Určitě zkusíme ty krávy.
To uděláme potom, co najdeme všechny mince. To si myslím, že už nebude moc dlouho trvat, protože vemte si, že teď už máme víc než polovinu, takže to už nemůže trvat nějak moc dlouho. Navíc tadyhle teďkon už je to víc na odlehlejších místech a na těch odlehlejších místech jsme třeba tolik nebyli, takže tím pádem jsou víc třeba u sebe, protože tam to bylo tak, že třeba tam byly tři mince a my jsme z nich vzali třeba jednu nebo dvě a zbyla tam jedna na nějakém místě a pak bylo kus dál nějaká jiná, ale tady vidíte třeba máme tři mince hned vedle sebe, jo, takže tady si myslím, že to celkově už půjde u ty mince tak nějak rychleji. Tady máme až dole minci, ok. Tadyhle bude nějak asi v tom svahu, nebo možná tadyhle vejš trošku, asi jo, asi na té skále tadyhle zřejmě. Jo, tadyhle jedna. Teď skočíme dolů. Dobrý nápad. A že by opravdu jsme museli pokácet strom? Tak ne. Za tu dobu, co vždycky to tam víc projdem, tak jsme nemuseli kácet ani jeden strom. Takže já si myslím, že opravdu tam ty stromy jsme vůbec kácet to nemuseli, ale tak to nevadí. To nevadí. Tak tady máme tři mince, myslím, že už nám jich zbývá jenom 30, nějak tak, mám dojem, že jo. Nějakých 30, tadyhle máme nějakou zeleninu, škoda, že nemůžeme třeba jen tak si pestovat rajčata, takový jako ve skleníku asi můžeme, myslím, že. Ve skleníku myslím, že můžeme, ale nemůžeme prostě jen tak na poli třeba, i když ono se třeba vlastně rajčata asi na poli ani nepestují, to je spíš, no když tam to bylo jen tak pod oblohou, takže. Ale jako pole na rajčata si nespomínám, že bych viděl, ale ono je pravda, že u nás se asi víc budou pěstovat ve skleníku. Protože tady třeba většinou nejsou takový dobrý podmínky pro to. Že to asi roste spíš v zemích, kde je víc teplo, jako já nevím. Možná někde ve Španělsku třeba nebo v Itálii, myslím, že nebo na jihu Francie, že by mohly rajčata růst víc. Nebo určitě by mohly víc, ale asi se tam asi budou víc i pěstovat. U nás třeba je víc takový jako ze zeleniny, třeba zelí, kapusta si myslím a taky a brambory, už samozřejmě brambory taky, brambory jsou hodně, tak 69, oh, pozor na to, 69 ze zesta, teďkon máme tady úplně kolem nás přesně, není skoro nic s ty mince, takže se přesuneme, to jsme tadyhle, myslím si, že tadyhle, no, bude nejlepší teďkon si opravdu obnovit ten náš pick-up, protože vente si, když pojedeme, to jsem nechtěl, když pojedeme tady nahoru, jak je přepravní společnost, tak tam to bude hodně rychle ty mince, protože tam je to hodně nahusto prostě daný ty mince, takže tam to bude hodně v pohodě. Každopádně, to se udělá vlastně ičkem, že jo, ta obnova, na druhou stranu teda ale. Počkej, schválněte, jak tady je, 69, 64 za tu relaci, za to je jedno spuštění té hry, takže to je dobrý docela jako. Tak, pick up, kde je ten pick up? Neposlušný pick up, to vlastně bude, jo, tadyhle. No tak to teda není ale úplně to, co jsem chtěl udělat, já jsem ho chtěl resetovat. Počkej, ne. Ano, tohle je správně. Byl resetován. Je dobrý, že se nám dá na farmu přímo. To je hodně dobrý, protože počkej, on se nám dal jakoby na poslední pozici? Ne, nedal. Nevím, proč jsem si myslel, nebo dál? Jo, on se nám dal tím i na poslední pozici, to je zajímavý, to jsem vůbec netušil, když se resetujete vozidlo, tak se vám dá na poslední pozici jakoby mezi tím přepínáním těch strojů, to je docela nezvyk teďkon, že to budeme mít jinde, ale to jako nevadí. To nevadí. Tak jo, pojedeme na směrem do té přepravní společnosti, eventuálně když se s tou uvidíme něco, tak se proto stavíme ještě. A až vezmeme ty, tak pak už bude opravdu zbývat si myslím takových 10 maximálně, tak si myslím. OK, ale pro tento let's play to bude všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle, pokud se vám tadyto video ze hry Farming Simulator líbilo, odejte video lajkem, pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper.cz, jak o hře Farming Simulator 15, tak celkově o naší tvorbě dejte odběr nebo subscribe a taky máte dole v popisku videa naší Facebook stránku, kterou určitě čekujete, protože tam se dozvíte o nových videích a taky důležitých informacích a stejně tak máte dole v popisku videa i oficiální stránku, kde najdete informace o tom, co třeba používáme na nahrávání, na úpravu videí a tak dále. A stejně tak jako další máte dole v popisku videa i informace, nebo spíš konkrétně odkazy na informace, kdyby vás zajímaly nějaký informace právě o headsetu, klávesnici a myši, co používám na nahrávání tohoto videa. Já se na vás budu těšit a čau.